Díky klíčovým snímkům vaše videa už nikdy nebudou jako dřív. Ahoj, tady Vanda a dnes vám ukážu, jak s klíčovými snímky pracovat a jaké efekty pomocí nich můžete vytvořit. Já už mám nachystaný projekt s klipy, s kterými budu pracovat. Než se vrhneme přímo na aplikaci klíčových snímků, trochu si vysvětlíme, co to vlastně je. Klíčové snímky jsou vlastně body na časové ose klipu, které určují začátek a konec nějaké změny, například rotace nebo ořezu. Abyste mohli s klíčovými snímky pracovat, je potřeba vlevo dole u dané vrstvy sklipy zapnout zobrazovat klíčové snímky. A ty teď můžete aplikovat na jakoukoliv pozici, transformaci a ořezy. Stačí si určit posuvníkem ve videu místo, kde chcete, aby změna začínala. V mém případě to bude rotace. Tady si nastavíte hodnotu, na které má váš efekt začínat. Já si nechám nulu. A už jen kliknu tady na ten puntík. Tím se mi přidal klíčový snímek na osu a mám určený začátek efektu. Teď posuvník posunu na místo, kde chci, aby končil. Rotaci teď nastavím na finální hodnotu a přidám ji jako klíčový snímek na osu. A aby následující klip navazoval na předchozí, nastavím mu také rotaci. Na začátek klipu přidám klíčový snímek rotace ve stejné hodnotě, v jaké byl na konci předešlého klipu, tedy 180. A už jen přidám koncový, co dám na 360. Teď můžete vidět, že se mi jeden klip během rotace změnil ve druhý. A aby byl přechod plynulejší, klip si přiblížím a klíčové snímky posunu co nejblíž k sobě. No a hned je přechod rotací plynulejší. Další způsob, jak můžete upravit klíčové snímky a dále s nimi pracovat, je za pomocí křivky. Zener Photo Studio X totiž umí práci s křivkami, takže po přidání dalších klíčových snímků můžete efekt upravit ještě více podle svého, a to pouhým posunutím bodu po křivce nebo přidáním dalšího. Stačí rozkliknout vrstvu pomocí tady té malé šipky vedle názvu rotace. A teď můžu kliknutím na tenhle puntík nebo dvojklikem na osu přidat další klíčové snímky a posunout je, jak jen budu chtít. Já bych teď chtěla tady ten klip ještě ke konci plynule stmavit. To můžete buď pomocí přechodových efektů, nebo si pro práci s krytím můžete zapnout zobrazit úrovně. V případě úrovní se vám nad vybraným klipem zobrazí zelená úsečka, kterou můžete změnit krytí nejen na začátku a na konci jako u přechodových efektů, ale také uprostřed. Stačí kliknout na zelenou úsečku, čím se vám přidá další bod, který už jen stačí posunout. A tady vidíte, jak se klipu změnilo krytí. Mimo různých transformací a ořezů lze klíčové snímky využít i pro editaci obrazu, tedy například změny barev a expozici pouze v určité části klipu. Ukážeme si to například na tady tom motýlovi. Přepnu se tedy do editace obrazu a opět si určím místo začátku a přidám klíčový snímek vyvážení bílé. A na jiném místě vložím další s pozměněnými hodnotami. No a můžu klidně přidat ještě další. A teď máme klip s motýlem, kterému se různě mění jeho vyvážení bílé. A ještě se podíváme na ořez. Já bych totiž chtěla mít v jeden moment v záběru dva klipy naráz. Jelikož je motýl uprostřed záběru, budu ho nejdřív muset posunout doleva, aby na obraze ještě zůstal. Vložím si tedy první klíčový snímek se současnou pozicí. A kousek dál na ose vložím další s posunutím, třeba na minus 400 pixelů, aby byl dostatečně vlevo. A teď ve stejný čas, kdy se klip posouvá, vložím také ořez z pravé strany, ideálně tak do půlky záběru, aby odkryl klip s ptáčkem pod ním.
Teď, když klip pustím, motýl se mi posouvá a ořezává zároveň. Jak vidíte, ptáček postupně přelétává do levé části obrazu, která je překrytá motýlem. Vypadalo by tedy dobře, kdyby klip s motýlem z obrazu zmizel a postupně odkrýval letícího ptáčka. Vložím si tedy další dva klíčové snímky s ořezem zprava. Jeden se stávajícím ořezem a další s úplným. Tak a takhle vypadá výsledný klip s efekty vytvořenými za pomocí klíčových snímků. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, taky dejte odběr a nezapomeňte na zvoneček, ať vám žádné další neunikne. Tak ahoj!